to ta skupina jezdců, která sebere fáborky těm ostatním. Je to soutěž velmi oblíbená mezi Indiány, ale poměrně náročná. Nejen to, že musíte fáborek sebrat, ale musíte si uhlídat i ten svůj, takže vidíme červené a modré fáborky, ale já tady vidím trošku moc červených a trošku málo modrých, jeden vám tam upadl. Náčelníku, myslím, že máš jenom jeden fáborek místo dvou. Tak si pro něj dojeď, počkejte, ještě nehrajeme. A ještě, jestli dobře vidím, tak máme jenom tři jezdce, takže bychom měli mít třetího jezdce ještě. No tak když na nich žerou, takže Indiáni podporují náčelníka, teď diváci budou podporovat tu druhou skupinu. Podpořte! Jdem! Jo! A jdeme do boje! A už tam vidí. Petrovi to padá. A další na fáborky. Dobře, uzavři arénu, prosím mě. Uzavři arénu. Děkuju. Náčelník se bral další fáborek. Dobrý. Náčelník má ještě jeden fáborek zelený. Tak konský zub s náčelníkem bojují o získání posledního fáborku. Aha. Tak je to jedna, je to plichta, je to nerozhodně, jdeme domů. I tak může skončit náš souboj, takže to byly fáborky a my se teď podíváme na lov bizona. Tam je Jirka.